Společnost Everesta je realizátorem řady projektů na podporu podnikání, nezaměstnaných a skupin ohrožených na trhu práce. Společnost Everesta je ryze českou společností, která má sídlo v České Lípě. Na trhu jsme od roku 1997 a jsme společností, která se zabývá rozvojem lidí a rozvojem firem. Ať si představíte vzdělávání, poradenství, věci kolem marketingu, věci kolem třeba získávání dotací. Naší snahou je být těmi šerpy, kteří pomohou našim klientům na pomyslný vrchol, tedy na Everest. Zaměstnanci jsou pro Everestu nejcennějším kapitálem. Nabídkou benefitů se snaží vycházet vstříc jejich potřebám. S každým zaměstnancem pracujeme individuálně. Práce je v některých pozicích možná naprosto vlastně pružná. U maminek s dětmi je to taková ta snaha vyjít vstříc tomu běžnému chodu té rodiny. Z pozice matky dvou dětí, to, že kdykoliv vlastně by byl nebo mě nastal nějaký problém, tak Everesta absolutně tam není žádný problém, abych odjela s dítětem, měla ho tady. Umožňujeme práci z domova a většinou je to v kombinaci. I sami ti lidé si vyhodnotí, že je velmi přínosné být v kontaktu s ostatními kolegy a často home office třeba řeší takovou tu nenadálou, nastalou situaci, kdy vám onemocní dítě, nikdo se o něj v tuto chvíli nemá možnost postarat a home office to vlastně vyřeší. To je úplně jedno, jestli ten člověk pracuje doma nebo tady, protože ta kontrola je důležitá vždycky. Jestliže zadám nějaký úkol, tak bez toho, aniž bych měla přesně zadaný termín a to, jak ten úkol má vypadat a tím pádem i to, že proběhne nějaký feedback, tak to nemůže fungovat. Mám pružnou pracovní dobu. Kdykoliv potřebuju, tak je mi vyhověno v jakýchkoliv případech, třeba odejít dříve. Když jezdím vlastně jednou týdně ke klientům, mohu vlastně se auto vzít domů. Je zde možnost i studium vlastně v rámci této společnosti, protože máme široké portfolium služeb, tak pořádáme každý rok vlastně konferenci se známými osobnostmi. V době, kdy firma vznikala, vznikly vlastní omluvenky. Tenhle ten benefit měl přinést tu možnost lidem, aby v době, kdy z nějakého důvodu nemohou pracovat, není jim dobře, náhla nevolnost, nepředpokládaná třeba situace v rodině, tak aby mohli tento den využít. Jsme schopni poskytnout půjčku, máme firmního právníka a dali jsme možnost právě zaměstnancům, aby konzultovali svoje vlastně otázky. Everesta dbá na kariérní rozvoj svých zaměstnaných. Pro muže i ženy jsou otevřeny stejné možnosti profesního růstu. Každý, kdo do firmy přijde, tak v podstatě začíná na úplně těch základních pozicích. To znamená, začíná s klientem telefonovat, začíná ten úplně základní kontakt a postupně se vypracovává a postupně vlastně hledáme ta místa toho, kde ten člověk se takzvaně vlastně najde, kde je pevný v kránflecích a kde je zejména úspěšný. Já jsem se z pozice lektora team buildingu vypracovala do současné pozice, to znamená, věnuji se obchodu. Zaměstnance Everesta vytipovává i mezi vlastními absolventy. Já jsem vlastně Everestu oslovila ohledně podnikatelského inkubátoru. Potom jsem zjistila, že vlastně hledá obchodní referentku. A já už jsem vlastně tu společnost znala, takže pro mě to bylo vlastně jednodušší. Vedle vstřícnosti ke svým zaměstnancům se firma snaží podporovat i život v regionu. Asi za největší zmínku, protože jsme v Libereckém kraji, tak stojí festival Lípa muzika, kdy my už několik let tento festival podporujeme. Letos se třeba chystáme společně se všemi kolegy, se všemi zaměstnanci a i externími spolupracovníky z řad lektorů na filantropii. Typický team building, kde bychom rádi podpořili jednu z malých zoologických zahrad. A co by sami zaměstnanci Everesty spolu s vedením společnosti označili za hlavní vstřícné kroky? Zaměstnavatel je velmi empatický a se snaží doopravdy udělat pro klienta maximum. Vyjít mu vstříc ve všech ohledech. Co mi přináší? No, jistotu, zázemí, což v podnikání není samozřejmě. A jako matka od rodiny dokážu ocenit. My chceme, aby byli naši lidé spokojení a
a tím pádem podávali takové výsledky, které potom pomáhají i k dobrým výsledkům firmy. Myslím si, že tohle to všechno a ten kus práce, který je za námi, za to ocenění prostě stojí.